Ahoj všem divákům Plzeň TV, vítejte u dalšího lifestylu. Tak jak už Hanka Zagorová zpívala mis dobrých nadějí, tak my tady dneska taky takovou mis budeme mít, ale s někým i a dvěma se na konci. Ale než si ji představíme, tak se podíváme, co se událo tenhle týden ve světě kultury a showbiznesu. 30. ročník filmového festivalu Finále Plzeň se blíží, už za necelý tři měsíce to opět v Plzni vypukne a tvářemi tohohle jubilejního ročníku budou tentokrát Jana Plotková a manžel nafrněný Báry Polákový Pavel Liška. Prostě repráky hír, kazeták hír, automekanik. Do Plzně se taky blíží jazz bez hranic, ten přiváží dokonce 10. držitele cen Grammy a v úterý 28. února tak vystoupí v Domě hudby v Plzni spoluhráč Milese Davise a to saxofonista a flétnista Kenny Garrett. Minulou sobotu se v Plzni uskutečnil koncert skupiny Poetika, která byla hostem pořadu Lifestyle tady ve studiu Plzeň TV. Kapela ta se teď aktuálně zavřela do studia a chystají třetí singl, tak snad bude taky tak úspěšný, jako zkouším žít a každou vteřinou. Dnešním hostem a lifestylu je možná už budoucí česká Miss pro rok 2017 Martina Ševčíková. Marti, ahoj. Ahoj, já moc děkuji za pozvání. Nemáš zač, ty jsi holka z Rokycan, která se narodila kousíček tady od Plzně, že jo? Ano. Takže Rokycanský zástupce vlastně český Miss. E, kolik těch holek bylo na začátku? To je možná důležité si říct, protože ty jsi teďka aktuálně v top 50. -tce. Přesně tak. Kolik konkrétně holek celkem bylo? Hmm. Nemůžu říct, ale na castingu, kterého jsem se zúčastnila já v Praze, bylo přesně 200 holek. 200 holek. Já jsem jenom zaregistroval, jak jste měli na Facebooku, kde jsem viděl i u nějakých svých dalších kamarádek tam, tak jsem viděl různý čísla a bylo tam něco přes 3000, takže je to možné, že toho bylo tolik. Je to možný, ale ty čísla, které tam ty holky mají uvedená, tak to neznamená, že to je počet. Hmm. Nejde to 1, 2, 3, 4, ale byly jim předěleny nějakým systémem. Dobře, ale říkáš, že 200 holek bylo teda v Praze, ty už si v top 50 jste teďka. Je tam ještě nějaká další holka ze západních Čech? Jsme tam tři. Tři. A odkud ano. jsou ty holky dvě, vý? Jedna je z Vejprnic a druhá tuším z Mostu, nebo nějak takhle. No a znáte sama... se teda nějak, nebo vůbec o nich nevíš, jako viděli jste se někdy dřív ještě před soutěží? Ne. Neviděli? Mm -mm. Neviděli. A teď možná, jak je ta cesta, že jo, tak jsi v top 50, tak nám řekni, jak to celé vzniklo úplně od toho počátku. Kdo tě k tomu donutil třeba doma, nebo sama si se rozhodla, <laughs> že půjdeš do Český mis a tak se přihlásila? Sama jsem se nerozhodla. Hmm. Trošičku to byl takový hec od kamarádek. <laughs> protože když vzniklo, že vlastně už se můžeme hlásit do soutěže Česká mez 2017, tak vznikla ve třídě taková velká diskuze na tohle téma, co vlastně ta Česká misie je, co to je za soutěž, jestli se nám to líbí, jak bychom si to vlastně my představovali. A na základě toho, co jsem tak řekla těm kamarádkám, jak bych já si představovala Českou mis, tak mi právě vyhecovali, aby jsem se tam přihlásila a vyzkoušela, jestli na to mám nebo ne. No a čekala jsi, že budeš takhle už teď jako v té 50, nebo dřív si říkala, že skončíš někde úplně? Já jsem si myslela, že skončím hnedka v prvním kole, upřímně. <laughs> protože když už tam jste na tom místě toho castingu hmm. a vidíte tu neuvěřitelnou konkurenci těch nádherných holek, tak je to opravdu těžký se dostat. No a teď, protože ty si mě tak říkala, že i některé ty holky vypadalo to, že se znají s porotou, že jo? Jestli tohle to dá se vystřelit ven? Dá se vystřelit ven, ale nemyslím si, že by to mělo nějaký zásadní vliv na průběh soutěže. Jedna věc, teďka, ty jsi teda v top 50, přihlásila se na Nahec kamarádek. A co bylo dál, protože tam byly nějaký kola, co vás vlastně nutili dělat, nebo podle čeho vybírali, že teda ty budeš v těch top 50? Česká mys letos má nové vedení hmm. a úplně nový koncept celé soutěže. Takže už od odeslání přihlášky nám vedení České mys vytvořilo soutěžní profily na Facebooku. Kde my jsme se měli začít prezentovat. Uhum. A na základě toho jsme měli sbírat lajky na stránce, takže to byla první věc, která rozhodovala o postupu. Což může znít trošku zvláštně, ale je to tak. Myslím si, že hlavně proto, že chtěli zapojit veřejnost do toho, je kdo to pak postoupí. Takový i že jo, reklama samotnou českou myšlenku. A pak právě už probíhal samotný casting. Castingu bylo, tuším, osm nebo 7, Dva v Praze. Já byla hned na tom prvním termínu. To bylo rozdělené na tři kola. V prvním kole jsme měli 15 vteřin na to nějak zaujmout porotu. Takže 15 vteřin, oni ti řekli, jako teď něco udělej, máš na to 15 vteřin. Ano, a měli jsme mít na sobě ještě nějaký outfit, který nás co nejvíc charakterizuje a říct, proč jsme si ho vybrali. Ano. Takže to je přesně tohle, jo? To, to je měla, přesně tenhle kostým. To jsem měla na sobě. Ano, je z divadla a já zbožňuju divadlo, takže proto jsem se vybrala, protože během 15 vteřin, co člověk může říct nebo udělat, když neumím žádný rozštěp, přemet nebo kotrmelec, který bych tam udělala. <laughs> Dobrý, takže co jsi šla? A tohle jsi, ty si měla se bůjšat a nasadila jsi si během 15 vteřin? Nebo Já už jsem se, oblík, do nich oblíkla Jasně. před samotným tím prvním kolem a na to pódu nás nastoupilo třeba 10 holek a každá jsme po jedné chodili a měli jsme svých 15 vteřin na to, říct, jak se jmenujeme, odkud jsme, proč by jsme se měli dostat mezi do Český mis a ještě říct, proč jsme si teda vzali na sebe to, co jsme si vzali. No a co jsi jim řekla teda? Já jsem řekla, že si myslím, že tohle mě charakterizuje už kvůli tomu, že miluji divadlo, ráda spívám, vlastně? zpívám, tancuju a myslím si, že to splnilo svůj účel, protože ten kostým se jim moc líbil. Tak to je super. A šila mamka, protože tvoje mamka šije, že jo, kostýmy? Moje mamka šije, šila. takže je to kostým od mojí mamky. Jinak je to vlastně replika z muzikálu Kat Midlář který hmm. se hrál v divadle Broadway a kostým vlastně navrhl Roman Scholz. A tvoje mamka s ním nějak spolupracuje, když jsme u toho teda, viď, trošičku tam nějaký vazby jsou. No, znají se. <laughs> tak a ještě jedna věc, tady vlastně ty si tam nastoupila, říkáš 15 vteřin, je to zaujalo, že jo? A byly tam ještě nějaký další body teda, kvůli kterým si postoupila? V tom prvním kole si myslím, že ne protože opravdu těch 15 je hodně krátká doba, takže tam šlo o to, aby viděli, jak umíme mluvit, co v nás je, jestli nějak vypadáme, že jo, a to bylo asi to hlavní. Ale ty umíš i tak nějak zpívat, že jo, protože kolikrát jsme se viděli na nějakých muzikálových srazech. Chystáš třeba, kdyby se fakt dostala potom do přímého přenosu, do toho velkého finále, že bys tam šla zpívat, protože tak jako baví tě to zpěv, už jsme tady u těch divadel muzikálů. Baví mě to, určitě no. bych ráda něco takového předvedla, ale těžko říct, jestli v tom přímém přenosu ve finále bude volná disciplína. Ta nás čeká na semifinále. Jo, takhle to je, takhle to je. Ale semifinále my neuvidíme, to bude nějaká to je uzavřená nebeřejné. společnost. A kdy to je mimochodem teda? 20. února. 20. února. A teď ještě otázka, vlastně už tady padly lajky, že budou, teda že byly a že lidi mohli takhle lajkovat. A to znamená, budou ještě moc lidi se zapojit do toho hlasování. Kdyby tě teďka chtěli tady západní Čechy Plzeň podpořit, tak klidně to lidi pozdravit, že jo, to je jasný. <laughs> určitě ano. Dá se hlasovat právě prostřednictvím té facebookové stránky, která je tedy Česká mez 2017, pomlčka Martina Ševčíková. Takže když dají like na tu stránku, tak se dozví o všech dalších postupech. Protože dále se plánuje, že se bude hlasovat na samotných stránkách www.českámez.cz. Tak uvidíme, jak dopadneš. Každopádně já bych tě poprosil o jednu věc. Můžeš se navlít do těch šatů, ve kterých jsi byla tam? Určitě ano. Že bychom pak ještě dali další část rozhovoru, protože je tady jedna pikantnost, a to bude zajímavé v těch šatech, takhle když můžu odpovídat. pikantnost ohledně bulvárního plátku, který se vlastně strašně opřel do Český mis, protože vy jste museli jezdit v metru v plavkách. Přesně tak. To si řekneme za chviličku. Martina se dobře a za chvilku jsme zpátky. Tak máme převlečeno, to je důležitý říct, náš dnešní host tady ve studiu Lifestyle je možná už česká budoucí mis České republiky pro rok 2017 Martina Ševčíková. Tak tohle to si přesně měla na sobě, když teda si postoupila a vlastně si zaujala, že ho v prvním kole castingu. Ano. Tak a teďka, jaký bylo to druhý kolo, co se dělo ve třetím kole? druhým kole byla promenáda v plavkách. A ve třetím kole byl rozhovor s porotou. No, nechci si ji převlít znovu. Plaky <laughs> jsem si bohužel nepřinesla. Ne, ale je to vlastně to, <laughs> k čemu se dostáváme. Plavky, to byla velká kauza, že jo? Bulvár to trošku propral metro, vy a plavky. Takhle to prostě bylo, když to řekneme ve zkratce. Ale když si to na internet zadáme, tak nám to vyběhne. Oni vás prostě vzali do metra s tím, že jdete točit reklamní spot. Ano. Aspoň takhle to napsal Bulvár, ale vyšlo z toho trošku něco jiného. Že jsme opilé že a polonahé byli opilé, metru Opilé, polonahé a taky nezletilé na... některé, že jo? Ano. Tak ty si mladá, to, by to není neslušnost se nezeptat, ale můžu se ti zeptat, kolik tě je teďka? Mě 20 let. 20 let, takže u v pohodě, je to je, úplně v klidu. Ale byly tam teda nějaký, kterým není 18 já si myslím, že ne. Je to nesmysl, protože do český myslím, že, že to přihlásit až od 18 let. Takže to je jedna, jeden nesmysl, který napsali. Ale vy jste měli teda nějakou celou soupravu metra, ve který nebyly klasicky lidi. Oni vám pronajali teda nějakou speciální. Přesně tak. My jsme ze stanice metra Arkády Pankrác vyjeli na konečnou na letňany, kde teda byli lidi. Ale měli jsme na sobě samozřejmě ty plavky, ale ještě kabát, takže nebyli jsme polonahé mezi lidmi. Tam jsme dojeli na konečnou stanici, kde na nás už čekala pronajatá vlaková souprava, kde nebyl nikdo, kde bylo jenom vedení české my, s fotografové, kameramani a my. A tam teprve jsme si sedíkli ty kabáty a začalo se natáčet. No a teďka, ty jsi mi ještě říkala, že tam byl snad nějaký bar možná? I vlastně uh, z tom ano, metru, byl tam že? i barman a mohli jsme si vybrat z ananasového a pomerančového džusu. No protože další nesknutí bylo, že jste tam byli alkohol, ty rádoby nezletilý teda, který tam ani nejsou. A já mám teda alkohol. za to, že bylo možné si tam nechat něco namíchat, ale měli hmm. jsme takhle malinkatý skleničky, takže já si myslím, že ani z toho by se jako nikdo neopil. Tak on jako, jako já nevím, já bych se v metru do plavek nikdy neslík a když už teda někdo se musí v metru v plavkách ukázat tak asi to by bylo ještě dobré, taky je říct, že jsme byli prej promrzlí, ale to metro bylo vyhřáté, takže jo. to taky jako nebyla úplně pravda. Takže teďka jsme vlastně schodili to, co ten bulvár celou dobu psal, že jo? To je důležité říct, že tam byly samý de facto lži, ale tak tudíž fotky tam jsou, jak vy tam jste v tom metru přímo někde a kolo je to teďka teda po netu. Jo, a já jsem to tam přímo u metra, kde jsme teda jenom v těch plavkách. Ale to nastalo až právě, když jsme z těch letňan přijeli zpátky hmm. tou vlakovou pronatou soupravou, že jsme vystoupili a tam už byli fotografové. No a ještě otázka, věděla jsi teda dopředu a věděli holky ostatní? s tebou dopředu, že něco takového se bude dít, že vás vlastně někdo bude fotit, protože mně přijde, že se teďka baví jenom o focení a o bulváru a vlastně, že ten spot se nakonec ani netočil. Těžko říct, kameramani tam byli, takže možná z toho ještě něco vyleze. Každopádně žádná z nás o tom nevěděla. Nám přišel e-mail o tom, že se můžeme zúčastnit nepovinného natáčení před začátkem castingu. Není to povinné, ale doporučené, takže určitě bylo dobré tam spíš být, než nebýt. Uh, měli jsme mít sebou vlastní plavky, které jsme stejně potřebovali i na casting. Tam jsme se teda na místě už dozvěděli, že dostaneme plavky od Astratexu, které nám potom byly i nechány za to natáčení. A vlastně to obchodní centrum má vchod přímo do metra ale nikdo nevěděl žádný informace, aby se to nedostalo právě na veřejnost. Takže my jsme do poslední chvíli věděli jenom to, že se bude natáčet reklamní spot a plavky sebou. Takže já jsem třeba celou dobu měla představu, že se to bude natáčet na tom pódiu, kde probíhá ten casting hmm, hmm, hmm. a najednou jsme byli v metru. <laughs> tak to zase zkušenost, dojď, ale... Určitě. Musela no. Musela si štípat jízdenku, aspoň to bylo zadarmo, ne? To, to, nám zařizovala Česká, česká mis. No, výborně, tak <laughs> <laughs> aspoň tak bez revizora. Nevím, co by taky kontroloval, kdyby vás tam chytil. Takže ti budeme držet palce a ještě jednou zmíníme to semifinálový kolo, kdy teda bude, aby jsme věděli, kdy ti můžeme poslat nějaký hlas no, nebo like. Bude to 22. takže do té doby posílat lajky like a hlasy a bude to v Luhačovicích. Konkrétně to se tam budou teda o čtyřech kolech mm -hmm. to semifinále. První kolo bude volná disciplína, na kterou máme teda pouhou jednu minutu. V druhém kole bude opět promenáda v plavkách, ve třetím rozhovor v cizích jazycích s porotou a ve čtvrtém bude další rozhovor s porotou, tentokrát konkrétně zaměřený na módu a na náš outfit. Hele, a jestli to dáš a projedeš tady tím kolem, tak už jsi teda v tom, že jdeš do přímého přenosu a jsi v té nejlepší možné fázi? Přesně tak. Stane se mě fin finalistka České mě 2017. <laughs> tak ti budeme držet palce. Martina Ševčíková, host dnešního Lifestylu na Plzeň TV. Měj se hezky, ahoj. Ahoj. Dnešní lifestyle pomalu končí, za týden tady budeme mít další dámskou návštěvu a tentokrát to bude bikini fitness Bára Kroužilová, kterou můžete potkat i v Plzni ve fitku a Bára nafotila kalendář pro rok 2017 ve spolupráci s firmou Euronova Group a ten si tady taky představíme. Tak za týden v dalším lifestyleu. Mějte se hezky, ahoj!